Čau. Jsou tady nějaký děti? Tak ještě jednou. Ahoj! Je málo. Víte, co říkáte, že? Oni na mě pískají, oni jsou na mě zlobiví. Ale to nevadí, nám to nevadí, máme dobrou náladu? Máme, že jo? No jo, ale pojď, ty jsi taková karkulka, děti nám takhle válunek, no neboj, no vem si ho. Jo, ona se bojí, ženská se bojí, to je zajímavý, jak klukovi to dáme. Dobrý, no vidíš to, kterýmu klukovi, tady tomuhle, no. Jo, paráda, veď, no, veďte, Marko, vypadá nos. Jak už si to vezmete někdo? Jo, tak jo. To je sranda. Děcka, my jsme za váma schválně přijeli. Já jsem tu beku nebo na mě budou pískat. Padá fakt ten nos, já nevím, proč mu to padá. Hleďte, já vám představím koncertína. To je majstro koncertíno. On něco umí, prej. To jsem zvědavej, co nám ukáže. Ty pláčeš! Jej, ty pláčeš, ale jak pláčeš, člověče? Nepláč. Co se ti stalo? No, pověz nám to tady dětem, no. Oni mi říkají, že jsem šašek. Kdo ti to řekl, že jsi šašek? Oni. No to není možný, děti, vy jste mu řekli, že je šašek? Že není šašek? No jasně, protože šašek, no šaška měl každý král s princeznou. My jsme co? My jsme po cirkusu? Hlavní, vidíš, to si... no vidíš, no. Já jsem to nějak popletl. No, bude, šašci jsou na hradě, ne? No. To je pravda. No. Třeba takovej šašek. Zeman, Klaus. Ty neznám, ty v cirkusu nejsou. No, má tam pěkný cirkus, ale víš co? My jsme se domluvili, že ukážeš dětem, co umíš. Umím toho málo. Ale... Mí to stačí, veď, Já kolikrát. vám tady dneska zahraju. Na nervy. Taky. To mě. Tobě. Jako vždycky. Ne, já. Tak dobře. A můžu teda to zkusit trošku. No to zkuš, no. Děti. Já už jsem zapomněl, jak to hrát. Ole, vypadl ti na prdek, na trubek. Zlobivá bedna. Zlobivá. Ona se Dostanu na pódium. Pojď na pódium, no. Ježíš, Tady mám dech deska. Ono fouká vodinu. Vidíš to? Vidíte to? Jo, vidíte, jo. To rozhodně bolí břicho. Bolí tě břicho, he? Já mám pindlíček, popustím. Kdo by to Já tady... se ti nahraju, jo. Tak to zkuš ještě. Líbí se vám to, děti? Ne. Koncertino, dost. Nic takového, hele, to jsme si nedomluvili. Řekl si, že budeš hrát. Já tě sebral, já tě to vyprdol, by to sebral. Ne, to musíš ukázat něco lepšího, protože tohle to děti nem... A to nemluvím. Ale no tak. Ještě kukuj. Ale to já taky dovedu. Tohle to já můžu, ježišmar. Podívej se. No? Takhle si vezmu ten. A buď si hodně zatlačit. No dobře, tak No. jo, nadechnu se, dám si trumpetu. A zatlač. Koncertino, ono se to nepovedlo. Ježišmarja. Zabavuje se. Ty máš nahoru sběračku. Dobrý, to byl jenom vzduch, ten se ti chyběl. To je smradu. No, to testy tojky tam, víš? No. Tu máš tam tojku, veď? No, tak je to.
Ne, to je moje jenom. A to byste mi to zase vzal, jo? No jistě. A proč? No, protože si na to troubil jako kůň. Slyšel teda. Jo. Tvoje Ani kamarádi. jo. Hele, ptáček. Komůlí. A teď jsem to možná pustil opravdu. Ty bys mohl normálně koně tlačit. Já bojím. No, vidíš to. No, hele, víš co? My se nebudeme plašit. Dej to sem. Dej to sem, nebo ti dám na zadek. Tak, a já budu pryč. Mně to nevadí. Ty jsi mi dal normálně. Mně to nevadí. Mně to nevadí. Ptáček. A ty s těma ptákama. On nedá pokoj. A dost. Ne. Už toho bylo dost, hele. Už to bylo dost, tohle, no, hodit si. Ach jo. Bude A mě to stejně, mě to nevadí. Já vím, to ti už nenaletím ptáček. Tuhle. Ale ryba tam letí. Tohle ryba. To víš? No nejvíš, tak... Děti! Já mu dám asi na zadek. Mám mu dát na zadek? Jo? Tak jo nebo ne? Jo? Já se bůlet, no. Ne, já mám nápad, děti. Protože on nám si... Podívej se. Marian. Teď ty jsi smutnej, já jsem mokrej, no. A tady taky dám jednu paní, to je taky smutná. A nějaká vlastička je tady? Ale není tady žádný mokrej. Jo, mokrý ne. Je akorát chrumej. Jo, to je taky. Ale to je blbý. On je prej chromej a ještě k tomu automechanik. A to nevadí, prej, on je šikovnej hrozně. Jo? Ale my jsme se zakecali, uděláme něco jiného. Ale tu je on, podívejte. No, zase se cpe, víš to. A namazili ti to aspoň volejem. Dobrý. Já mám nápad. Koncertino, neblbni. Teď jsme tady kvůli dětem a děti prej rádi tancujou. Děti, zatancujeme si spolu. No. Tak si mám zatancovat s maminkama? Tatínkama. Ten mi dá akorát do toho červeného kokosu. Hele, já si nějakou... Ty tečou dudle. Já si vytáhnu nějakou paní. Jo, on si mě potom vytáhne táta. No. Tak kterou zvednem. Hele, víš to? Já to nechám na os. Ať nám to spustí. A já budu dělat, co? To už jsem dělal. Ne, to už jsem dělal. Teď budu dělat, co? Dva prdy. Budu tancovat. Tak to tam puste, kluci. Oni nehrajou. Hodina začala. Kamaráde, budeš mě muset říct asi zapas. Počkej, já bych radši ze předu. Ne? Ne, ty to děláš moc špatně tam ze zadu. Tak budu já. Když já nemám ten vzduch. Tak no nepůjde, to půjde ta maminka nějaká. Já už jsem si vybral. Máma chleba, párek, ten odloží. Ale tak vy, pojďte, já si vás takhle odvedu. Tak a půjdeme i s dětma. Tak teďka hrajte.
Tleskejte. A jdem. A jdem. Díky. No a my utíkáme. Tak ahoj děti, čau čau. Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Pojďme koukat.